V podstatě je třeba konstatovat, že jsme na konci sklizně. Bývá sklidit necelých 20% loh a většinou je to pro průmyslové zpracování. O výnosech a kvalitě brambore v této chvíli rozhodnuto a je to tak, jak to je. Odhad výsledků podle našich zjištění bramborářského svazu je, že bude asi o čtvrtinu méně menší produkce, než byla v loňském roce. Částečně můžeme toto říci, že to je z důsledku snížení toho brambor, ale to dělá jenom 2,3%, takže všechno ostatní padá na skutečný průběh počasí v letošní sezóně. Teda všichni víme, jaké bylo léto, téměř celoplošné sucho a také samozřejmě vysoké tropické teploty. Takže v podstatě celkem brambory u nás bude scházet asi 175 000 tun, což je velká porce a bude to problém nahradit. Je to také trošku, úroda brambory je regionální, jsou oblasti, kde bude úroda podprůměrná, ale jsou oblasti, kde bude i 50% loňské skutečnosti. Co se týká kvality, tak ta kvalita bude opravdu taková, není to, a počasí to tolik nepoznamenalo, to znamená očekávání kvalitu dobrou nebo lepší, srovnatelnou s Evropou a také to, že možná se objeví potom během té zimy nebo k jaru i menší, jako pak je jeho menší slízy. Jinak něco k cenám. Prosím vás, aktuální zjištění svazu se trošku liší od Českého statistického úřadu a my v této chvíli odhadujeme, že farmářská cena, to, co dostává zemědělec, pěstitel brambor, je 4,50 Kč za kilogram a z toho dvora, to znamená to, co prodávají farmáři přímo u sebe, tak se pohybuje kolem 10 Kč. Můj osobní názor na to, jak se bude vyvíjet cena, jako si myslím, že někdy po novém roce se může farmářská cena zvednout, až se v ní porovnáme. Protože